Je to rebel. Zpráva z apky. Přes mobilní aplikaci Rádia Kiss Proton hrajeme muziku na přání Markovi, který to tam hustě namluvil. Marek, ten prostě jde s dobou. Zdravím všechny kysáky a zdravím hlavně Tonyho a chtěl bych pustit písničku Tonymu pro Tonyho, což je můj streamer. A chtěl bych pustit písničku Asi jo. Děkuju. Oh. Čau, Marku. Nice, Marku, kámo, díky moc, brácho. Písničku pro Tonyho, protože Tony je jeho hustý streamer, tak si dáme tady tu muziku. Ježiši, ale já bych hledal normálně písničku od Tonyho. Ne. Podobný, že jo, Tony, Benny, je úplně na pohodu. Benny, já to ještě neudělal snad stream, na slovo stream, jinak je to úplně v klidu. Marku. Tak tady to máš, Ben Kristoval, Asi jo. Wow. Ty kráso, monak si Marku na pána, děkuji ti moc, brácho, ty fogo. Díky, díky, hej, tak ty seš pán.